Jsme přišli procesovat proti vystěhování několika rodin s dětmi. Jedná se zhruba asi o stovku lidí z ubytovny Ústí nad Labem z krásného března. Ta ubytovna má končit rozhodnutí majitele a ty lidi v podstatě nemají kam jít. Nebo jedinou možnost, kterou jim nabídlo město Ústecký magistrát, je, že ženy s dětmi půjdou na asilové domy a muži na městské ubytovny, prostě de facto se jedná o rozdělení rodin. Jaké by bylo podle vás možné jiné řešení? Asi nejjednodušší je ještě tu ubytovnu nechat provozovat, protože už jednou to bylo prodloužené, bylo to prodloužené do 31. ledna, mělo se to uzavírat v prosinci, takže vzhledem k počasí si myslíme, nebo je to i takový požadavek těch obyvatel, aby to vydrželo asi do leta, prostě získat ještě čas, aby se mohli zajistit bydlení. No. Jak to s tím bydlením vypadá? Já úplně přesně nevím, protože scháněli si jednak oni sami, scháněla organizace Člověk v tísni poměrně intenzivně, ale jeden problém je, že ta rodina je jako velmi početná, tam je několik dětí, několika, oni, je to taková velká rodina, jo. To je jeden moment, ale pak tam jsou samozřejmě jako klasické rodiny na té ubytovně, i nejenom romský, ale i jako z majority. A od ministerstva práce a sociálních věcí tady požadujete, aby nějakým způsobem zasáhlo? Ano. Je to jedna z institucí. My jsme tu demonstraci svolili v Praze, protože je tady větší šance získat nějakou mediální pozornost. Samozřejmě přesuneme se teďka během týdne i do Ústí a budeme dělat nějaké akce asi tam. Takže ministerstvo by se k tomu minimálně mělo nějak vyjádřit. Jako je to trvalý problém s diskriminací bydlení, převážně Romů, a pak i s neexistencí sociálního bydlení. Sociální bydlení je de facto kšeft různých lichvářských, prostě podivných firem existencí, který vlastně na tom vydělávají, ale ty lidi, ačkoliv dostávají příspěvky na bydlení, tak bydlejí ve špatných podmínkách.